Dneska to bude asi o nervy, si myslím, ty vole dementi prostě. Nevadí mi to, že jsem prohrál, vůbec, vůbec mi to nevadí. Ale prostě sere mě přesně tady to, ty vole, že vole dingáš píčoviny, neprostřelíš to, co máš prostřelit. To mě úplně sere prostě, mega. To mě fakt jako jebe, to mě fakt jako jebe. Prostě petn, čistý bok, ding. Eručko, čistý bok, ding. Pade MK, čistý bok, bounce, ty vole. What the fuck, guys, what the fuck. Obej, halo, servus. Musíš s dlouhým A, obej. S dlouhým A musíš. No, vidíš. Už to funguje, ne? Už to funguje. Podíváš? Ti blbne ta apka nebo proč? Nebo myslíš ten odkaz jako tam by ti měl jít normálně otevřít si myslím? Servus, no čekám tu na tebe, kámo, čekám tu na tebe, tak davaj. Tak tady potýdáme. Můj zvět. jel bych jako... Jel bych tam nastřet, ale bojím se, no, prostě. Prohráváme, jo, to si dáš kozy, ty jo.
Dva náboje, hoši. Škoda. Trošku spolíhal na to, že jo. No nic no, tak jdem asi něco tady řešit, no. Jo, Discord, taky se připojím, ale jo, Patriku, jakmile dojedu toho bitvu, tak se taky připojím. Spojíš lighta, kámo, nebo? Aha! YOLO, bitch! Myslím, že tady za to bitvu by mohl být druhý znáček. Hej, zkusil jsem hrát škorpiona, vzal jsem pet na tady ty tanky dneska hrát nemůžu, takže asi zůstanu hej u... Jinak mám zas misi, no, jako 8000 kombajn, ale prostě nemám tu sekundárku, že jo, prostě. Nemám zas tu sekundárku, ty vole. To STAčko bych musel teď treknout a Emil ho musí zabít a vůbec nevím, jestli by to nebyl úplně první tank, jako. Takže se ho spíš vyžeru. Jo, 9 bych jezdil, já to dneska chci expit. 9500 kombajn, no, ale nemám tu sekundárku zase prostě. To je to vole, to je to šajze prostě. Zase nemám sekundárku, ty vole. Oh, bliat. Tyvo, to je ten autoloader, ten úplně nechci, no. Už asi jako vyhrajem, no, si myslím. Tak nějak trufám říct, že tohle už bychom jako měli asi vyhrát, no. Easy zase 8k, ne, kombajn, prostě easy, ale tu sekundárku nemám ani kdybych, já nevím co. Prostě tu sekundárku nemám, i kdybych se zbláznil. A zdrch někam sem, 100%. To se si mohl klidně přebít, no. Deset tisíc kombajn, hoši. Proč ne? Patnáctá mise na Lighty Finito, bohužel po druhý bez ty vole, bez tý sekundárky. Shit, bitch. No dobrý, druhý znáček, no super. Print screen. Screen. To asi nejvíc, co jsem kdy s Lightem nastřílel, tohle by the way.